Máme to ve třech jazycích česky, mám ráda Prahu, rusky, já ljublju Prahu a arménský je si rumem Prahan. A nebo to může být je s Prahan šatem si rum, jakože mám moc ráda Prahu. Takže to záleží potom už na tom, co chceme vyzdvihnout. Dobrý den. Když se řekne multikulturní komunikace a multikulturní rodina, většinou si představíme rodinu bilingvní, kde jsou dva jazyky, dvě kultury. Já těžko si představím tři a takhle diametrálně odlišné kultury, jako je to v případě našeho dnešního hosta. Já jsem moc vděčná za to, že Varine přijala moje pozvání. A tak vám představuji operní pěvkyni, hudebnici, laureátku mezinárodních soutěží, absolventku Hudební akademie muzických umění v Praze, Varine Mkrtčian. Prosím, řekni nám, jak se správně vyslovuje tvoje jméno. Tak Varine je jméno a příjmení Mkrtčian. Mkrtčian. Ano, může se vynechat to T. Aha, dobře, děkuju. Já to trénovala, ale můžeš stručně popsat, jak si vlastně se ocitla v Čechách? Tak narodila jsem se v Moskvě a když mi bylo asi 8 let, tak jsme se s rodinou přestěhovali do Prahy už, jelikož tatínek zvažoval to přestěhování nebo změnu prostředí pro nás, pro děti, aby to bylo nejlepší pro naši budoucnost, abychom tam měli větší klid, abychom se nesetkávali například s nějakým nacionalismem, který v té době v 90. letech hýřil v Rusku. A tak tedy samozřejmě jsem se tímto způsobem jsem se dostala do Prahy a začala jsem tam chodit do školy. A jelikož vlastně doma jsme mluvili rusky, prarodiče arménsky, tak vlastně nějaký ten základ, řekněme, samozřejmě slovanský jazyk, ruština, tak to nebylo zase tak těžké se naučit česky, a když člověk žije od dětství v České republice, tak si myslím, že je samozřejmostí, že ten jazyk potom ovládá skoro na úrovni, nebo řekněme stejné úrovni jako rodilý mluvčí. A vzpomínáš si třeba, když ti rodiče oznámili, nebo když jsi dozvěděla, že právě do Čech pojedete? Měla jsi představu nějakou? Já jsem takhle. Upřímně, ve 4,5 letech jsem se ocitla v České republice poprvé a já jsem byla nadšená, protože se mi tam strašně líbilo a co bylo zajímavé, jako moje první zkušenost třeba se sušenými ananasy, mangy, prostě všechny ty dobrůdky, řekněme, tak to bylo z České republiky. To tatínek přivezl sem, já jsem to ochutnala, pak když jsme tam jeli, tak jsem jako... To je zajímavé. Já bych čekala, že to spíš bude tady, ale tenkrát možná ty trhy a tak, to je teďka vlastně. To je zajímavé. Když by se to dalo zobecnit, s kým si víc rozumíš, třeba z těch tří zemí, s kým si jako víc asociuješ? Co se týče vlastně těch tří národností, řekněme Češi, Arméni a Rusové, tak samozřejmě se cítím být Arménkou, protože to je geneticky, to se předává geneticky a my jako Arméni to nějakým, žádným způsobem neovlivňujeme, ani se nesnažíme být jinými. A nebo samozřejmě se asimilujeme, ale své tradice nebo nějaké ty rysy si zanecháváme. A například, řeknu příklad, mistrovství světa v hokeji nebo olympiáda v hokeji, tak když hraje Česko a Rusko zvlášť, tak fandím každému z nich. Když hraje Česko a Rusko, tak fandím Rusku. Prostě to se nedá ovlivnit. To je geneticky taky zakodované. Asi jo. A když ses učila česky, ještě se vrátím k tomu, tak co ti pomohlo, nebo kdo ti pomohl se takhle výborně naučit česky? Jestli jako si četla, nebo... Samozřejmě jsem četla. Bavila jsem se se spolužáky hodně. A taky jsme měli, dřív byly populární audiokazety. Takže jsme měli audiokazety a tam byla například nahraná abeceda česká, výslovnost správná. Takže se mnou seděla babička a my jsme se tím zabývali. Spolu jste se učili. Ona vlastně se nepotřebovala učit, a protože ona doteď jako nemluví dobře česky, ale mě s tím pomáhala, mě to opravdu jako
největší vklad asi měly ty začátky, jako takhle s babičkou. A samozřejmě české pohádky. Mám pocit, každé ráno dávali pohádky bratří Grimmů, jako v kreslené verzi, což byla, myslím, že japonská nějaká produkce, řekněme. Občas to bylo trošku strašidelné, takže pohádky bratří Grimmů. Ale musím říct, že jako ten základ, jaký si mi to dalo. A Čerka samozřejmě taky. To znamená, že jste teda žili i s prarodiči vlastně v Čechách už. A mně právě vždycky se strašně líbilo, nakolik znám vlastně arménský rodiny, ta sounáležitost v arménských rodin. Ono, já to vnímám i vlastně v Rusku, že mně přijde, že rodiny víc drží pospolu v Rusku než v Čechách. A arménský rodiny, to je prostě obdivuhodný. A jak to třeba vnímáš ty v Čechách, protože mně přijde, že u nás... Čeho jsem se všimla na Češích? Je jakýsi vnitřní egoismus trochu. Já, moje soukromí a nic jiného mě nezajímá. To samé se dá říct o situaci s covidem. Dokud se to nedotýká mě, je mi to jedno. Budu dodržovat veškerá pravidla, ale jakmile nastane nějaká zvláštní situace, force majeure, špatně, že jo? Že jako lidi jsou takový ztracený a nevědí, je to 50-50, nevědí, na kterou stranu se jako přiklonit nebo měl se obrátit. A to, tak my jako v Arménii, řekněme dřív, už v minulém století, tak rozvody nebyly vítány. A lidé, kteří například se charakterově nesešli, tak se nějakým způsobem museli snášet, protože měli děti. A děti jsou to nejdůležitější a v podstatě by řekla, jsou smyslem života dvou lidí, kteří například, protože ty svazky jsou většinou církevní. A církevní svazek nelze jen tak. Samozřejmě v Arménii to není jako, ta arménská církev není jako katolická. Tam se nemusí žádat, že přímo papež, nebo mám pocit, že to tak je v té katolické církvi, tak tam to tak není, ale vyloženě ta zodpovědnost před Bohem je asi větší, bych řekla. A mě třeba takhle napadá, jestli to je ovlivněno i historicky. Ano, určitě, určitě. Těma problémama, že vlastně o to víc se lidi semkli. Ano. Já to srovnávám ještě se Židy, kteří v podstatě taky tvoří spoustu diaspor po celém světě. A tam ta sounáležitost taky je. I když ne vždycky to dávají najevo, protože ne každý o sobě řekne, že Žid. Což v našem případě každý řekne, že je Armén, protože my jsme jako hrdí tím, že jsme Arméni. A že jsme součástí toho starého národa, který přežil tolik pohromů a tolik různých čistek a ta poslední, nebo ne poslední, ale jedna z nejznámějších, to je ta genocida 1915. A samozřejmě to zanechalo určitou stopu, ale i přesto jsou mezi námi tací, kteří jaksi tu společnost rozvrací zevnitř. Což se děje asi ve všech zemích a to je vláda například. Jo, to jsou ty politické problémy. A tam už se rozděluje společnost a jako nevede to k ničemu dobrému. V současné době, jak už to valnuje, co nejvíc asi trápí současní Armény v Arménii? Tak jelikož já jsem v Arménii nikdy nežila a jezdila jsem tam občas na prázdniny, máme tam příbuzné, sledujeme situaci a tak si myslím, že v současné době nejdůležitějším bodem, řekněme, je smíření se situací, která byla v září, ta 40-denní válka v Karabachu, tak aby došlo ke smíření, aby došlo ne k zapomnění, to nelze zapomenout, protože prostě skoro 10 000 životů šlo na zmar. A situace vnitřní jako politická je důležitá, protože jsou tací, kteří jsou proti současné vládě, což my jsme součástí těch, kteří jsou proti, protože
I kdyby se řekl, že oni to nezavinili, ale oni to celé vedli, oni to prezentovali, byli tváří, že jo, té celé kampaně, řekněme. A pak jsou tací, kteří jsou pro, samozřejmě, no a potom samozřejmě tam jsou ještě ti bývalí prezidenti, kteří usilují o moc v zemi a to taky vlastně rozděluje ty lidi na několik táborů. Takže si myslím, že nejdůležitější je v současné době si uvědomit, že jsme jeden národ i spolu s diasporou, nejenom v Arménii. Protože tam je taková tendence rozdělovat, že ta diaspora si žije pro sebe, aha, a přitom to. Finanční toky jsou vždycky z diaspory, že jo, do té zemi samotný. Takže je dobré si uvědomit, že jsme jeden národ a že žádná vláda by neměla mít tu pravomoc nebo sílu rozdělit nás jako Arménii. A ještě asi poslední otázka, protože tohle je takový jako těžký téma, ale přece jenom se na to zeptat musím, protože v Čechách my jsme třeba v rámci dějepisu nebo celkově, my jsme se vlastně o té arménské genocidě neučili. My jsme o tom nevěděli, já jsem se o tom dozvěděla asi v 15 letech od tety z Itálie. A mě zajímá ty konkrétně jako Varine, co cítíš, jaký jsou pocity, když potkáš člověka z těch zemí, který vám tolik ublížili? Jde spíš o to, jak to vnímáme. Já vnímám současnou situaci, to, že žijeme, to, že jsme to přežili, jako veliké plus, jako to pozitivní. A například Den paměti genocidy 24. dubna. Každý rok se jde na memoriál v Arménii, nebo v každém státě zemi, kde žijí Arméni, tak mají chačkary, to jsou ty vytesané do kamene kříže, krásné, a každý je jiný, neexistuje žádný podobný nebo stejný. A připomíná se i v kostele samozřejmě mše, zádušní mše za oběti genocidy. A připomínáme si to, v nás to je, nezapomínáme na ty události, protože mý předkové, pradědečkové, prababičky, tak vlastně utekly z Turecka, z obou strany, z mámený státové strany, do Azerbajdžánu. Že to byla asi nejjednodušší cesta, nebo nejméně komplikovaná. A jako máma například mi říkala, že její prarodiče se o tom nikdy nezmiňovali. Že to bylo tabu, to téma. Takže se o tom začali dozvídat až v dospělosti, možná na konci 80. let teprve, se začalo to téma nějakým způsobem rozebírat, vraceli se k tomu, hledali různé artefakty a důkazy. No a co se týče toho, jestli potkám tu, řekněme Turka nebo Azera, v dnešní době už i Azeři, že jsou našimi, řekněme, nepřáteli, ale u nich se to učí ve škole, že my jsme jich nepřáteli. U nás se ve škole tohle neučí. U nás se řekne ano, stalo se to a to, musíme být opatrní, ale neřekne se, že každý Turek nebo každý Azer je nepřátel, to absolutně ne. A já to tak vnímám. Já mám známé mezi Azery nebo mezi Turky a dokonce mám i jednoho známého, je to taky operní pěvec z Istanbulu a je napůl Armén, napůl Turek. Takže to bylo zajímavé prostě se dozvědět, jak to u nich funguje v rodině a že maminka vaří arménská jídla, že dodrží určité tradice a svátky, tak to je hezké samozřejmě. A jakousi nenávist, já nepociťuji nenávist, ale když jsem byla například na Kypru, tak Nikos je, že je rozdělená tou zelenou linií a překročila jsem tu linii, tak jsem měla pocit takový zvláštní, že jsem se ocitla opravdu jako před stalety. Za prvé ty rozbombardované domy a úroveň a vůbec života těch lidí tam. A ten obrázek celkový a pocity, tak to nebylo nic příjemného. Jak jsi dostala k hudbě? Kdy jsi začala hrát, zpívat? V Moskvě ještě? Nebo? Ještě v Moskvě jsem byla malá, mě byly možná 3-4 roky, když jsem začala chodit do, nevím, není to Zuška, řekněme něco podobného jako je Zuš v České republice, tak tady se to jmenuje Centr tvorčstva.
A moje maminka tam učila. Yeah. Tam maminka je klavíristka. Aha, no to jsem nevěděla. No, maminka je klavíristka. No a k hudbě mě vedla už od malička, nebo když mě ještě měla v bříšku, tak mi zpívala. Takže ten hudební sluch se asi rozvíjel automaticky. No a když si mě tam poslechli, tak mě vzali na klavír, vzali mě na zpěv. A chodila jsem tam na různé kroužky, já jsem nechodila do mateřské školy, se musím přiznat. Asi jenom 2 měsíce jsem to vydržela. A strašně jsem plakala, chtěla jsem domů, nebo prostě někam, ale ne tam. To byl šok pro mě, stres zbytečný. Takže moje dny probíhaly takto, ne? Jsem chodila do centru tvorčestva. Tady kousek, my totiž... Ano, já vím, kde to je, my totiž úplně náhodou jsme zjistili, že jsme... Varíne bydala kousíček od nás tady v Moskvě, když, nebo když žije, když je v Moskvě, tak, ano, tak bydlíme kousek. Skoro soused. Skoro soused. Neuvěřitelná náhoda. No to vlastně musím ještě vysvětlit pro ostatní, že my se s Varíne známe tak jako distancionu. Na dálku už hrozně dlouho, já nevím, snad 10 let. A konečně teď jsme se potkali v Moskvě. Víme, že studovali jsme na stejné škole, na hudebním gymnáziu Jana Nerudy, ono se teďka jmenuje Gymnázium a hudební škola hlavního města, se to jmenuje jinak. S odstupem bezmála 10 let jsme tam studovali, takže máme zkušenosti. Máme podobné zkušenosti. Jaká je tvoje nejhezčí vzpomínka na gymnázium? Nejhezčí vzpomínka na gymnázium. Já těch vzpomínek mám opravdu hodně. A musím říct, že nejraději vzpomínám na pana profesora Mašlaně, pana profesora Šedivého, a dokonce i pana ředitele Kopeckého, které jsem občas po absolvování potkávala na malé straně s kroučaty. A na naše koncerty a taky na poslední zvonění, kdy pan profesor Mašlaň s panem profesorem Šedivým každý rok měli jiné téma, že absolventi si něco vymyslí a oni to nějakým způsobem odehrají. Tak jednou, jeden rok z nich, nebo z pana profesora Mašleně, snad byl Fantomas. To si pamatuju a to bylo úžasné. No a ještě jedna vzpomínka je taky spojené s Fantomasem. Já nevím proč, tady to byla se populární hrdina, řekněme. Tak tehdy už byl, myslím, že ředitelem Filip Magram. A navrhli nám, že jako můžou vymalovat zdi ve třídách, že bude jako renovace, takže si můžeme vybrat za nějaký příplatek barvu, kterou chceme. Takže jsme udělali hlasování a já jsem navrhla zelenou a oranžovou a ještě pár lidí jako s tím souhlasilo. Takže nakonec tento návrh vyhrál, když jsme měli na půl rozdělenou třídu, fakt takovou svítivou zelenou a super pomerančovou oranžovou. A když jsme ten návrh podávali, tak jsme se nepodepsali, jako já nevím, když jsme byli čtvrtá jako kvarta, ale podepsali jsme to Fantomas. Oni stejně věděli, kdo to je, že? No jo. Já si pamatuju Filipa Magrama ještě jako civilkáře, že to bylo u nás jako civilkář, tam bylo několik, to tenkrát vlastně poprvé v 90. letech začali civilkáři místo vojenské služby, no, tak tam přicházeli, my jsme je strašně zlobili, oni byli o pár let starší. A profesora Mašlaně já jsem měla strašně ráda. Já nevím, jestli ještě za vás chodil v tom kabátu? Plášti. Pan profesor Šedivý v tom svém bílém plášti, jo, taky chodil. Kdo neví, tak měl plášť a tam měl houslový klíč a basový klíč a pak ještě nějaký noty. Osnovu. A učil hudební nauku teda ještě nějak. Intonaci. A díky němu my jsme se naučili vlastně všechny písně Voskovce, Vericha a teda Ježka. Ježka. Bylo úžasné. Takže to... Na to ráda vzpomínám. Jo, já taky. Strašně moc ráda. Máš pocit, že se liší česká hudební škola a ruská, nebo teda sovětská, potažmo arménská? Arménská je asi jako... Myslím, že ta arménská to bude podobné jako tady. Asi. Jako v Rusku to, ne? Liší se určitě. Například jenom tím, že tady ta dotace je v Zušce 2 hodiny týdně. Ano.
Což si myslím, že je úžasné. Proto jsou i ty výsledky, jako se dostaví rychleji výsledky. Mm-hmm. A i ty děti si uvědomí, jestli na to mají, jestli tím chtějí žít nebo ne. Tady přišel pes. Tak ale, hele, ty se rozhodni, buď sem. Budeš tady. Budeš tady. No a myslím si, že tady, když dítě vykazuje malou známku toho, že je nadané, že máte vlohy, tak si jim víc věnují a už chtějí výsledky. V České republice tam i jako záleží asi na pedagogovi, ale mám pocit, že většina pedagogů tam je proto, že prostě jo, mám zaměstnání, mám plat a nemusím proto nic dělat. Nemají ambice. Jo. A ta úroveň samozřejmě se liší. Já vím, že tady moje neteře chodili do hudební školy a to se nedalo vůbec srovnat. Jako ten zápřeh, co se týče nároků a i časově, protože oni chodili vlastně tam ještě na solfeggio. Solfeggio to v Čechách vůbec není. To je, tam se píšou různé hudební diktáty a tak. Je to serióznější přístup a taky zkoušky, že? Tady zkoušky. Jsou jako kvartální zkoušky. Začot, že jo, technický. Takže technika se prezentuje zvlášť, přednesy se prezentují zvlášť a každých 3 měsíce jsou vlastně zkoušky. Tam ne, tam, když nějaká Zuška si řekne, že bude mít v pololetí zkoušky, tak jsou z toho všichni nešťastní. My to nestíháme. No a já vím, že ty učíš na Zušce. Jaký to je? Už rok. Jak starý máš děti? Různě staré. Nejmladší je asi 6. Nejstarší je 14. Ne, 15. Pardon. Už je to slečno. To si vlastně ale teďka na pandemii, že jo? Jestli rok, tak to teda schytala. Já jsem začala v únoru a měsíc jsme měli prezenční a pak jsme přišli na distanční výuku, takže jsem v podstatě takový moderní učitel, řekněme, který učí všechno distančně, online. Ale zvládám to, jako děti jsou super. To je dobře. Dá se s nimi na všem domluvit, komunikujeme bezproblémově. A oni asi taky cítí, že vlastně já k ní mám ten pozitivní vztah. Že pro ně chce jenom to dobré a vždycky se můžeme domluvit na čase, který jim vyhovuje. Nebo... Neveselý dítě poslouchat. Na děti mírná, hodná. Já myslím, že jo, tak ať řeknu sami. Ne, ale že to není, že tady často v Rusku to bývá, takže jako... Despoticky trošičku, že? Ne. Ne, nejsem despot. Možná kdybych byla diktátorem, tak jo, ale... ve zpěvu ne, protože já mám takový... Mám zkušenosti s tím, že když ten pedagog... není sám v dobrém duševním rozpoložení, tak to přenáší na děti a děti potom se necítí komfortně. Já chci, aby se cítili dobře. A ten hlas, to je vlastně přímo souvisí. Ano, to je psychosomatika. No, určitě. Já jsem o tom přesvědčena. Protože tady teda, když jsem studovala na konzervatoři, tak to bylo teda jako drsné, musím říct, že jako... Jako akademie tady, konzervatoře. No to je taky důvod, proč jsem sem nešla. No. Ale ty jsi měla, já vím, že ty jsi studovala u Natálie Milník. Já znám Natáliu Milník, protože v roce 93, to si ještě můžu říct, ještě nebyla na světě, tak já jsem se prostě bláznivě zamilovala do kouzelní flétny. A poslouchala jsem pořád kouzelnou flétnu a prostě asi... Já nevím, kolikrát jsme teda byli na kouzelní flétně ve Stavovském divadle a tenkrát Královnu noci zpívala Natália Milník. To bylo vynikající. Jako ona zpívá, nebo teď nevím, jak zpívá, protože já jsem ji slyšela jenom na hodině, neslyšela jsem žádný recital, ale ty ohlasy, které jsem slyšela o ní, tak všichni říkali, že byla skvělá. Jaká je arménská diaspora v Čechách? Nebo nakolik se znáte navzájem? Je tam hodně nových lidí, kteří přijeli vyloženě z Arménie studovat nebo pracovat.
A s těma se moc neznám. Znám se s těmi, kteří přijeli například v 90. letech nebo začátkem století, z roku 2000 řekněme. A s těma dětmi jsme chodili do arménské školy sobotní. Mm-hmm, takže existuje taková... Takže existuje takováto instituce. No, oni pronajímají vlastně několik místností v Karlově univerzitě na celetní. Takže tam to probíhá. A s těma dětmi jak si udržuje ještě kontakt. A s ostatníma... No, ta diaspora tam není sjednocená. Bohužel. Není to jako v Rusku. Není to jako v Moskvě. Jakože to není organizovaný? Není to tak organizované, jo. Ano. Když jsou nějaké svátky, tak se lidi sejdou v kostele, pozdraví se, ale není... Například tady při kostele je celý komplex. Kde jsou sály, kde je muzeum, kde se učí právě arménština, jako škola arménská. Ale v Čechách je to asi složitější to zorganizovat. Protože tam ta diaspora je mladá, tam prostě řekněme 30 let asi od prvního přestěhovalce, nebo ne prvního, ale jako znám lidi, kteří tam jsou už jenom za doby komunismu třeba se přestěhovali, ale to jsou jedinice, jasně, jasně. To je výjimka taková, takže to může být taky důvodem. A právě například tady, tak tady ta diaspora byla ještě za cara. Jo, arménská. Je vás tady prostě víc. Je nás tady víc, ty lidi tady historicky žijí. A ne všichni jsou přestěhovalci, jo? Že třeba je to asi 50-50, řekněme. A stejně tak ve Francii, tam taky ta diaspora byla. A zvětšila se ještě, když vlastně byla ta genocida, tak tam bylo hodně přestěhovalců. Hodně lidí prostě uteklo v Francii nebo do Ameriky, do USA. A tam v Česku je prostě ta diaspora jiná. I to složení lidí, řekněme, je trochu jiné. My tam nejsou hudebníci, jsme tam asi 3 nebo 4 jenom. Je třeba možný, že jsou jako lidi víc uzavření v Čechách? Nebo prostě... Jako Češi nebo... Ne, ne, jako Arméni, jako že by byli víc. Asi jo. Si myslím, že se straní jeden druhého. Jo. Většina teda, si myslím. Ale například mladí lidé, kteří se přestěhovali do Čech za prací nebo za studiem, tak mají... jak to řekla, želaně. jako potřebu a chtějí se bavit s lidma, chtějí se setkávat, takže občas organizují nějaké, já nevím, jsme to hráli mafii, jsme hráli někde, nebo nějaký pub quiz. To mě docela bavilo, protože tam zaprvé si člověk procvičí trochu arménštinu, pak ty otázky na pub quizu, tak byly například jen v arménštině a v angličtině napsané. Takže kdo neumí číst, tak prostě si to přečte v angličtině, že? Čteš arménsky? Ano, ano. Samozřejmě je to pro můj mozek jako těžší číst dlouhé texty v arménštině, ale je to takový tělocvik, no, pro mozek. A kdy jsi naučil arménsky? Mluvili s tebou rodiče arménsky od dětství? Jsi říkala rusky, že jsi? Rusky jsme mluvili, ano. Spíš prarodiče. Ale právě tam je problém v tom, že Arméni mají spoustu dialektů různých. Záleží na tom, odkud pochází člověk. My, jelikož jsme z té azerbajdžánské části, tak ten jazyk se liší. Je tam namixováno několik dalších jazyků a prostě ta slova jsou odlišná. Jo, že pak třeba můžu uvést nějaký příklad, jestli se vzpomenu. To je to zajímavé, že? No, že prostě lidi, když nebudou vědět, tak si nemusí rozumět. A jak se to řeší? A v Arménii si rozumí ty lidi? Nebo, jo, nemusí tam být titulky, třeba jenom, že v Itálii, když mluví někdo z Neapole, tak se dávají titulky. Protože... Ne. Tam se rozumí. To se rozumí, ano. A, takže já jsem jakoby trošičku mluvila tím dialektem. Ale proto, abych například jela do Arménie a bavila se s lidmi, tak jsem se potřebovala dostat na jinou úroveň. A tím vlastně v tom mi pomohla ta arménská škola. A třeba, že bys si vzala knížku a četla?
To bych mohla, ale potřebovala bych na to například dvakrát víc času. Nebo třikrát víc času, jde to pomalu. Že je zajímavé, že tiskací písmenka mi dělají větší problém než psací. Já to mám naopak s ruštinou za zvukou. Prostě to věřím. Za karučky všechny. To. Ale jakým jazycem počítáš? Nevím. Já fakt nevím. Jako nejvíce si používám ruštinu nebo češtinu. Takže to se liší asi, v jakém jsem rozpoložení. Jo, já totiž jsem se přistihla, že většinou, teď už myslím rusky, když, ale počítám vždycky česky. Já teda počítám, já jsem hrozná, já jsem s matematikou vždycky na to byla špatně. Tak mně přijde, že jako to počítání je takový, že to nejvíc jako vypovídá o tom, jaký jazyk je pro člověka přece jenom ten. Jaký jazyk myslíš, že přece jenom jako dominuje? Asi ruština. Asi ruština. Mm. Do dneška vlastně. Protože v češtině, já to řeknu takhle, může to znít nehezky, ale čeština pro mě je kostrbatý jazyk. Jo. Vyloženě větná spojení, stavba vět, tak v ruštině se to dá všechno obehrát jednodušeji a možná i to zní, jako je to libozvučnější, ale čeština je taková složitější v tom, jako člověk potřebuje opravdu více slovní zásoby, větší zkušenosti, víc číst. Aby ta jeho řeč působila plně. Mně přijde hlavně, že i Rusové jako lidi, oni jsou stručnější, že všechno, i když píšou, tak je všechno tak jako stručný a jasný. A my Češi tak jako hrozně rádi, tak jako Ale například, co se týče věd, tak v ruštině je spoustu příliš dlouhých souvětí. Když chceš přeložit do češtiny, tak z toho musíš udělat třeba 3 věty, aby to dávalo smysl. Často slýchám a vlastně to i vnímám u svých známých, protože mám hodně známých rusky mluvících. Nejsou to teda jenom jako Rusové z Ruské federace, jsou to prostě rusky mluvící lidi v České republice. Že se lidi tak jako straní těch Čechů, že si žijí tak jako mezi sebou a... Já si myslím, že to je i dané tím, že se Češi straní cizinců. A? Že to není vyložené, že cizinec přijede a straní se Čechů, ale naopak. Aha. Že vlastně, když ti přijde host do domu, tak se chová podle tebe, že? Podle těch nastavených pravidel. A myslím si, že cizinci se právě chovají stejným stylem. Nebo pohladíme. Ale běž, jo. Ale, že to je vlastně asi dané tím, jak je přijímají Češi. A co se týče té ohraničenosti. Jako menšího rozhledu, nebo? No, asi jo. Tak bych řekla, že to je... u menších národů možná a mladých národů, že to je asi taková přirozená přirozený charakterový rys asi. A s tím se dá pracovat, ale chce to čas a chce to asi potřebu s tím něco dělat, protože ne každý potřebuje vědět, jak jsme se bavili o arménské genocidě, tak ne každý to k životu potřebuje. Ne každý potřebuje vědět, co se děje zrovna v Moskvě a tak dále. Tam už jde o to, jestli se člověk zajímá a jestli chce mít ten rozhled. Protože v těch malých zemích se lidi žijí v té bublině svojí. No právě. Jo? Že my maximálně řešíme nějaké sankce vůči Rusku, nebo nějaká nařízení Evropské unie a tak dále, nebo Evropské komise. A tím jako svět končí. Občas se lidi dozví, nevím, že v Číně se stalo to a to, a v Americe se vyměnili prezidenti. A jako to stačí pro život. Protože lidi mají pocit, že jako já mám svůj život, tak budu žít svůj život naplno. Nepotřebuju k tomu ty další faktory, které mě naopak jako, jak bych to řekla, ruší. No a co se týče toho, jako nejenom zbližování se s Čechy, tak není problém. Já třeba mám kamarádky Češky a jsem s nimi velice spokojená a ve skvělém vztahu. A
Ale vím, jako, že jsou i lidi, kteří jako mezi Čechy, kteří například můžou být závistiví, protože ty jsi úspěšnější a jsi cizinec. Pozor, jo? Já nejsem cizinka, mám občanství. Ne, ale mám tu zkušenost stejnou, jo? Že jako takový to je malo mě šťastný, no, podle mě už, jo? A to ale existuje i tady, i v Rusku. Že oni můžou říct to pane Jechle, že se přestěhovali a prostě nám tady zabírají místa pracovní, tak to samé se děje i v Česku, že jo? Skupují nedvížení, nemovitosti. Ale to, že to je investice do ekonomiky toho státu, to už se neřeší. A to, že ten člověk pracuje, že jo? Že to jsou nesmírně pracovitý lidi. Že oni nevidí to, co je pod, jo, pod pokličkou. Prostě vidíš jenom to, že je to cizinec, který tady mě něco bere. Kdo je typický Pražák a typický Moskevčan? To je zajímavá otázka, nad tím se jako nepřemýšlela. Já taky ne, to mě poradil Petr, tu otázku. To je super otázka. No, typický Pražák. Já nechci říkat jména, ale přijde mi, že občas je to nezbytné, já se zdržím. Ale podle mě typický Pražák, vyloženě Pražák, tak to je prozápadně smýšlející člověk, který neodpustil rok 68. Vždycky to vytáhne, vždycky to říká Rusáci, jo. Ale nelze to jakoby, že oddělovat, protože to byl sovětský svaz. Rád jako si posedí v kavárně, občas si zajde na pivo. Nemá rád turisty, nadává pořád. Stěžuje si na Zemana třeba v současné době. A pak až bude někdo jiný, tak tam prostě je potřeba se na něco stěžovat. Mně to přijde taky, že jsme národ hrozně jako ukňouraný, že si hrozně stěžujeme. Jako... A vlastně nás pálí dobrý bydlo teda, když... Ano, ano, přesně tak. Já jsem byla teda stejná, než jsem vyjela potom. Když jsi uvědomila, že svět je jiný. No, ale už ne. My jsme si pořád stížili, jsme psali stížnosti různě jako i ve škole a tak, na všechno. Protože můžeš, ty máš tu pravdu. Protože můžeš a protože prostě se nudíš. Ano, ano. A všechno chceš zdokonalit, jo, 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 ale nevíš proč. Ale hlavně ne sebe. No. Jo. A typický Moskevčan, já si představuji vždycky jako starou Moskvu, aha, krásné ty stalinské domy, v jednom z nich teda žiju, a ty staré babičky, jak měly tu vůni, takovou tu starobylou vůni. Nevím, jak je to česky, rozměrný obraz žizí. Prostě v klidu, bez spěchu, že prostě lidi si vážili života, jezdili například do Karlových Varů na odpočinek, tedy, tak to je takový ten, jsou Moskevčani původní inteligence. Ano, přesně tak, to je pro mě Moskevčan. Jako, a v současné době Moskevčan je člověk, který vstává v 6 ráno, jde v 9 v práci. Běží. Čili z probky, protože jsou všude zácpy. A dá si někde po cestě kafe, 30 minut na oběd, ani ne, protože většina pracuje bez obědové pauzy, což jako pro Čech je samozřejmě nepředstavitelné. Ale tady člověk pracuje 12 hodin v kuse, jako nepřijde mu to. Nebo jo, ale prostě nic s tím nenadělá. No a nemůže si dovolit, si myslím, typický Moskevčan, každý víkend někam jezdit. Což třeba my v Česku, to je pro nás přirozené, ne? Že si na víkend někam odjedu, nebo si dělám výlet, nebo aspoň se půjdu projít, což tady většina lidí prostě žije tím, že pracuje, aby žila. Což my, nebo no, ano, no. Ano, je to tak. Je to tak. Co bys poradila Čechovi nebo českému turistovi, který se vydá do Arménie? Jako co navštívit, co se chovat, co očekávat? Co navštívit, co ochutnat, na co si dát pozor?
Já si myslím, že turisti se v Arménii mají skvěle, protože pro nás, jakoby pro západní, řekněme, nebo pro Evropany, je tam všechno levné. Služby jsou levné, takže člověk může minimálně jednou týdně do kadeřnictví, na manikuru, jo, nechat si ostříhat, nebo si, tam prostě neexistuje, když má někdo svatbu nebo narozeniny, tak se to slaví samozřejmě v restauraci, tam jsou speciální ty malls, jako wedding malls a tak dále. A všichni chodí do salonu, aby byly upravené, učesané dámy. A takže tam neexistuje taková ta domácí příprava na svatbu. Jo, že prostě aspoň vlasy si udělal v salonu, nebo aspoň make-up. Jo, že prostě taková ta tradice tam je, nebo měla by ženy vypadaly dobře. To je pravda. To je pravda, že si uvědomuji, že vlastně navíc teda jste všichni hrozně krásně. Děkuji. Ne, ale opravdu, že nejenom, řekla bych, přirozeně krásný, ale ještě, že o sebe jako dbáte. A to i teda ale v Rusku vnímám, oproti třeba Čechům, že jo? Že... Ano, je to rozdíl. Když přijela mámina kamarádka z Bostonu, z USA do Prahy, asi před 12 lety, tak byla v šoku. Ona říká, já jsem potkala tolik lidí s hnízdem na hlavě v metru. Říká, ale v USA, když přijdeš třeba ve stejným oblečení další den do práce, tak to znamená, že jsi nespala doma. A to už je jako, to není dobrý. Jo? Že už i tohle je takovou tou známkou, což v Čechách tam lidi chodí třeba celý týden, jako chlapy. Celý týden. Celý No, abychom se vrátili teda k té Arménii, tak samozřejmě Jerevan jako hlavní město stojí za návštěvu. A ještě taková specialita Arménie je to, že většina historických nebo obecně většina těch budov tak je stavěna z tufu. A tuf? Já nevím, jak je to česky. To je prostě kámen, který se těží. Pak to, pak to napíšeme. Ano. Až to najdeme ve slovníku, nevím. Já jsem to věděla, to prostě jak to člověk jako... nepoužívá, tak ne. Já nevím, já nejsem jako geolog, takže se v tom tolik nevyznám. Ale rusky je to tuf a je buď růžový nebo bílý, tak se to staví z toho. Proto když se podíváme například z letadla na to město, tak ono má specifickou barvu. Právě díky tomu kameni, že to není ani bílá barva, ani to není ta růžová barva, ale je to prostě takové, já nevím, béž asi spíš, no. A vlastně díky tomu je tam v létě v těch místnostech nebo v těch domech, tam není takový vetro, i když se tam používá vždycky klimatizace. klimatizace. A samozřejmě tam jsou památky, například Gerard, to je vlastně ze středověku, ještě myslím, že z 5. století, vytesaný do skály chrám. A má to svoji atmosféru úžasnou. A potom například Garni, což je ještě pohanský chrám, který byl vlastně... tam bylo zemětřesení, takže on byl zničen úplně, tak ho potom postavili znovu. A je to prostě takový řecký panteon, řekněme. Menší samozřejmě, ale na lidi to může tak působit. A v hlavním městě jsou muzea v Jerevanu. Dá se jít třeba do akvaparku, když se člověk nudí, nebo do zoo, tak zoo jako samozřejmě pražská zoo. Wow, ve srovnání s moskevskou zoo. No, těch míst je hodně, například jezero Sevan, to je jedno z nejvýše postavených vysokohorských jezer, ale pozor, nespalte se, protože tam prostě stačí být třeba 10 minut na sluníčko, už je člověk rudej. A mě Češi, že jo, nebo já taky, já jsem světla, já jsem tam byla úplně jako rak jsem vypadala. No a jídlo, všechno je dobré, tak to řeknu.
Jo, že prostě ta kavkazská kuchyně, nemůžu říct, že tohle je typické arménské jídlo, protože na Kavkaze nebo Azerbajdžán, Turecko, Gruzie, Irán, ten je mix. Jo, my máme tolmu, v Řecku mají taky, že ty závitky s vinným listu. No, nějaký nápoje třeba, máme ty velké rýky a třeba. Je dobrý? Je dobrý, je silnější, má to asi 14 stupňů, protože když jsme vozili dědečkovi, ještě tehdy byl naživu, tak jsme mu vozili český pivo koze, velkopopovický koza. Tak když to ochutnal, řík, jo, že to je dobrý, ale že to je voda ve srovnání s tím arménským. Já moc děkuju za poutavý vyprávění. Pro mě bylo opravdu zásadní, aby bylo v češtině, přestože jsme bývali mohli mluvit rusky. Možná někteří sledující budou smutní, protože já mám většinu sledujících ruských, ale to nevadí, protože já jsem přesvědčena, že to je natolik zajímavý, že si posluchače prostě najdeme. Aspoň jedno slovo tam je rusky. A ti tyš Suzanovo na rusky. Ne, moc děkuju. Já děkuju. Pro tebe. Děkuju. Mohla by si nám zaspívat jednu ještě arménskou nějakou píseň? Wow, dobře.